Ahoj, tak jsme skoro na den přesně po roce zase zpátky, tady v tom studiu, Sonidos. Povedl jsem zásoby. Tak dáme si rychlý studio tour. Tak tady na tom gauči vzniká život, přesně tak. Hromada hustý elektronik. Jo. Tam je záchod. Jo! Sledujte Instagram nejlepší, a Facebook nejlepší, a Instagram. Nejlepší. Ty vole, co tam mám říct víc, no, tak těšíme se na to. Zubnul jsem 20 kilo.